otázku. Když vrabec indický psal, že byl s tebou na pivu, lhal nebo říkal pravdu? Ještě se zeptám jednou a naposledy tady v tomhletom streamu. Když vrabec indický psal, že byl s tebou na pivu, psal pravdu nebo lhal? Já si všecko nechám líbit. Já jsem stoprocentně jistý, jakmile my půjdeme tě navštívit, tak ty se, hajzle, schováš do poslední díly a zavoláš na nás policii, aby nás ty obětě odvedli, a ne tebe, ty kriminální hajzle. No tebe odvedou, ty kokoliven. A ty si ještě dovolíš mluvit do světa, že já lžu? Ty, který nejseš schopný ukázat tvůj ksicht jako já. Vy kurvěty, fakt! Jak dlouho tohleto svinstvo bude? Jak dlouho? Pokud si tě nenáhle... My jsme si to řekli, vlastně ono nikdy neskončí. Tady tahle ta kriminalita půjde do nekonečna. Ano. Jaké jsou vaše pravá jména? Máte vůbec odvahu přijít na veřejnost? My nejsme takový podlaci, jak ty určitě ano. Svými pravými jmény? Ty si myslíš, že každý je takový úplný jak ty? Máte odvahu postavit se na pódium svými pravými identitami. No určitě se nebudu schovávat na nějaké debilní nicky jak ty. A dělat tohleto kriminální svinstvo pod svými pravými identitami, máte tuhletu odvahu? Nejsem taková poserouce jak ty, no. Určitě jsi mám podlej Chris odvahu. Vážeš ty něco nebo skončil? Vy jste normálně... Chudáci, vy jste normálně ubožáci! Jasně, podle sebe soudím tebe na stejnou rozpravku. Vy jste normálně smrdlavá hovna, jak už jsem to vždycky říkal. Ano, umíš něco jiného si, jak uhrat ta gramofonová desk. Máš něco jiného na skladě. Vy nejste lidi. Vy normálně nejste lidi s charakterem. Podle sebe soudím tebe, jestli něco máš. Už vůbec nedobří, vy jste normálně podlé krysy. Říkám ti, nauč se něco jiného, jak ohrota gramofonová deska. Vy jste normálně kriminální podlé krysy. Podle sebe soudím tebe, takže ta krysa se ti ještě něco máš. Nic víc, nic míň. Máš ještě něco, nemám tebe na sebe. Takže tohleto je další vaše kriminalita. Do budoucnosti dalších a dalších kriminálních, slovenské kriminální, státní, nekriminální hajzl. Kriminální hajzl. A kriminální hajzl slovenské státní kriminální mafie. Kriminální hajzl slovenské